tomto úkolu můžeš tvou třídu rozdělit a spolužáky rozřadit mezi jednotlivé skupiny. Ty vytvoříš tak, že klikneš na tlačítko Vytvořit další. Skupin ve třídě můžeš vytvořit až 10. Zároveň je možné každou ze skupin libovolně pojmenovat a popisky, případně měnit podle tvojí potřeby. Do jednotlivých skupin pak můžeš zároveň přidávat i spolužáky, kteří jsou jejich členy. Každá skupina může mít libovolný počet členů a vidíš, že v seznamu spolužáků spolužáci neubývají. To znamená, že každý tvůj spolužák může být členem několika skupin. Skupiny můžeš také odstraňovat. A to tak, že je otevřeš a klikneš na ikonu koše. Stejně tak tomu je i u různých členů skupiny.